Oh shit, ty krás. Pando, v klidu. Cítí něco? Nevím. Sedni si. Ačka, já jsem chtěl už prosto. Ahoj. Noha, víte si. Ale stojí, tak je to dobrý. Co voláte? No, ale žiju, ne? Jo, žije. Jste v pohodě, mě to je strašně líto. Já chci být ke svýmu dítěti. No ne, nikam nejedete. Ne, tady v autě ho mám. Já jsem si říkal, ty vlastně tam nejde, ty vlastně tam nejde. Ty jsi už jenom Já jsem koukal to, jako po tobě. Ahoj, já se to pojď nám do zdravotnictví. Já už asi volám za.